Ahoj, Ahoj, jmenuji se tady. Dan Zábradský, vedle mě sedí Michal Homolac, skladmistr, a rádi vás během pár desítek minut seznámíme s historicky prvním naším online degustačním setem těchto šesti vín, který stojí před náma. Když jsme ten set vybírali, tak jsme se snažili udělat takový pestrý mix, jak novinek z ročníku 2019, tak i věcí, které už máme na lahvi na zrálých, a nakonec dáme taky jedno červené víno, takovou naši novinku z posledních měsíců. Já se vždycky na začátku pokusím říct něco k vínu. Zběhlejší v té technologii a tom, jak víno vznikalo, je Michal, takže Michal mě vždycky doplní v těch informacích. A prvním víno, kterým jsme začali, je Frankovka Rosé ročníku 2019 pozdního sběru Polosucha. Za mě, já osobně z tohoto vína mám obrovskou radost. Myslím si, že je to přesně ten typ mladého růžového vína, jaký chceme dělat z té nádherné odrůdy Frankovka, kterou máme v trati pod Mušlovem. U tohoto vína si nejvíc cením takové vybalancování kyselinky zbytkového cukru. To víno je polosuché, ale pro mě spíš té chuti, jako je tam víc přiblížení k tomu suchýmu vínu, to znamená nádherná svěží kyselina, úžasná ovocitá aromatika, doteky těch třešní, višní, jogurtu. Za mě jako velmi, velmi zajímavý růžový víno. Co se týče těch růžových vín, dělám ještě některý další, ale tam už spíš pracujeme s tím, aby ty vína zrála v průběhu času. Tohle je opravdu to víno, který se hodí na začátek toho jara a letní měsíce. Aromatický, svěží, persistentní víno. Jak jsme ho vyráběli teda, Michala? Tak důležité je, že už jsme vybírali ve Vinohradě. Jedná se o probírku od rudy Frankovky. Hrozny měly cukr na to z 21 stupňů, což je takový ideální. Je tam dostatek ještě kyselin. Zároveň ušetříme na tom keři vlastně zbytky hroznů, které tam necháme přezrát na červené víno. Hrozny pomeleme a necháme macerovat. My se nebojíme macerovat hrozny na růžové víno delší dobu, takže tady probíhala macerace 36 hodin. Samozřejmě během tady té macerace ještě došla lehká síra, která ošetřila ten růd dostupu, a macerace probíhala při nízkých teplotách. Víno se vylisovalo, odkalilo a zakvasilo aromatickou kvasinkou. Kvašení probíhalo v nerezvé nádobě při nižších teplotách zhruba 3 týdny. Takže u tohohle vína, jestli to dobře interpretujeme, používáme ten náš klasický postup, to znamená, záleží nám na čistotě toho vína, na odrůdě, aby ta Frankovka opravdu v tom byla cítit, poznat. Za mě se vám podařilo krásně trefit tu barvu toho vína. Ten odstín barevný je vyšší, než jsme růžový vína dělali dřív. Tohle se mně hodně líbí. Myslím si, že díky té cukernatosti, která byla těsný, byl to těsný pozdní sběr, se ti perfektně podařilo trefit alkohol v tom víně. Opravdu takhle, tohle je cesta těch našich polosuchých frankovek, které chceme každý rok dělat. Další věc trošku k tomu našemu vinařství je to, že my se snažíme, aby ty vína meziročníkově si byla podobná. Nechcem pracovat na hodile, to znamená odrůda a přívlastek z těch našich vín. Chceme, aby se velmi podobaly. To znamená každý rok suchý Silván, každý rok suchý Rieslingovský trati pod Mušlovem, Vysořekové hory, polosuchý Tramín, samozřejmě suchý Tramín Tevry. Jde nám o to, aby jsme měli nějakou posloupnost časovou v těch vínech, a když si ten degustační set od nás objednáte příští rok, tak už budete vědět, že se můžete těšit na svěží, pikantní, suchý Silvánek, a budete v tom mít u nás pořádek v těch vínech. A velkou výhodu to podle mě má i v tom, že když se zastavíte do dobré restaurace, která bude ty naše vína nabízet, tak už půjdete na jisto. Tohle si myslím, že je velice důležité, a snažíme se o to.